V tomto videonávodu jsou použita následující meklet zařízení. Krok 1. Nyní spusťte aplikaci Alexa pro přidání led ovladače. V pravodole klikněte na ikonu Zařízení. Poté klikněte vpravo nahoře na ikonu Plus a vyberte Přidat zařízení. Klikněte na ikonu lampy nebo světla. Přejděte v seznamu úplně dolů a vyberte Různé. Klikněte na logo Zigbee. Nyní klikněte na Vyhledat zařízení. To může trvat až 45 sekund. Krok 2. Uveďte LED ovladač do režimu párování resetovacím tlačítkem. Stiskněte pětkrát rychle za sebou tlačítko Prok na LED ovladači. Bude-li let pásek nalezen, pro potvrzení pětkrát rychle za sebou zabliká. Nyní klikněte na Konfigurovat zařízení nebo Nastavit zařízení a nastavte jej. Vyberte skupinu nebo místnost, ve které se nové zařízení nachází, a klikněte na Přidat do skupiny. Pokračujte kliknutím na Pokračovat a Později. LED pásek lze nyní ovládat pomocí aplikace Alexa nebo hlasem. Řekněte například Alexo, zapni první světlo. Proces dokončete kliknutím na tlačítko Hotovo, Dan. Krok 3. Spárování LED dálkového ovladače s Alexou. V aplikaci Alexa znovu klikněte na ikonu plus vpravo nahoře a vyberte přidat zařízení. Dále klikněte na ikonu vypínače switch a na konci seznamu vyberte další adr. Klikněte na logo Zigbee. A nyní klikněte na vyhledat zařízení. Vyhledávání zařízení může trvat až 45 sekund. Stiskněte a podržte tlačítko on off na dálkovém ovladači, dokud se led indikátor nerozsvítí. Nyní krátce stiskněte tlačítko brightness na dálkovém ovladači. Bude-li ovladač nalezen, LED indikátor několikrát zabliká. Pro konfiguraci zařízení klikněte znovu na Setup device. Přidělte jej do stejné místnosti a dokončete konfiguraci. Krok 4. Spárování LED dálkového ovladače Meklet pomocí TouchLink. Vzdálenost mezi dálkovým ovladačem a LED ovladačem by měla být menší než 10 cm. Stiskněte tlačítko Pro na Meklet ovladači čtyřikrát rychle za sebou, abyste zahájili párování TouchLink. Připojený LED pásek dvakrát krátce zabliká. Nyní stiskněte tlačítko ON-OFF na dálkovém ovladači, dokud se LED indikátor nerozsvítí. Nakonec krátce stiskněte tlačítko COLD WARM. LED indikátor na dálkovém ovladači bliká 3 vteřiny rychle, potom 6 vteřin pomalu. Pokud byl tačlink úspěšně nastaven, připojený LED pásek se několikrát krátce rozsvítí. Nyní můžete svůj Meklet Pásek ovládat hlasem přes aplikaci Alexa nebo pomocí dálkového ovladače Meklet.